Zdravím vás! Vítám vás u dalšího dílu dvojího metru Patrika Nachera a NEP. I když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dneska se máte na co těšit. Budu mluvit o Kanadě o zmatcích v testování, o konci milostivého léta a samozřejmě politická korektnost tento týden se tedy urodilo. Tak jdeme na to. Za první zprávu jsem si vybral konvoj kamionů v Kanadě, který dorazil před několika dny do Otavy, projel celou Kanadu a je to, oni si říkají, konvoj svobody. Týká se to boje proti opatření kolem covidu, Získalo to obrovskou publicitu, zejména na sociálních sítích. Ku podivu to nedoslal do médií, proto já tady o tom mluvím. A mluvím tady taky proto o tom, že já mám informace od své kamarádky z Kanady, z Toronto, která už mi před půl rokem říkala, jaká opatření šílená tam jsou, že například neočkovaní studenti vůbec nemohou jít do školy, oni je tam nepustí, že jsou povinné očkování třeba pro státní zaměstnance, a v případě, že to odmítnete, tak oni vás vyhodí. Ale nejenom to. Oni, když pak jste bez práce, tak vám nedají ani žádné sociální dávky a příspěvky. Proti tomu teda my jsme tady ostrov svobody. To znamená, že to, co se děje v Kanadě, je neuvěřitelné a já jim tam v tomhle držím palce. A dneska se ještě k té Kanadě vrátíme. Když už jsme teda u toho covidu a toho testování, tak tady si dovolím, vedle mě uvidíte takovou infografiku, jak je to s tím testováním, jako když jste pozitivní, negativní, jestli se to potvrdí. Přes PCR test to se děje, jestli těch pět dnů jste doma, nejste doma. Já osobně to teďka zažívám i u nás, protože obě dvě děti přišly o školu v přírodě. Přičemž teda jedna ta třída chodí dál do školy, druhá už je online musím říct, že jsem se v tom ztrácím já, ztrácí se v tom učitele i ředitel, s kterým jsem mluvil, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Poslední věc, taková aktualita z toho minulého týdne se týká mojí iniciativy v Poslanecké sněmovně, kdy jsem navrhl, aby jsme projednávali novelu živnostenského zákona, která se týká zmocnění pro obce. Jde o řešení problematiky Airbnb, toho krátkodobého ubytování. Jde o návrh zastupitelstva a hlavního města Prahy, kde by to mělo být hlavně v zájmu e, současného vedení. Já jsem v opozici ve sněmovně i na zastupitelstvu a přesto jsem tam s ním přišel já, aby se vyřešil problém, který se týká zejména centra Prahy. Hodinu jsme o tom jednali, načež potom si předseda klubu Stan e, vzal pauzu, respektive přerušil ten, ten bod. Zřejmě řešení krátkodobého ubytování není téma, které zajímá tuto koalici. Jsem zvědavý, jak se k tomu postaví vedení hlavního města Prahy. No a s tím souvisí to, že někteří koaliční poslanci i tuto snahu, která byla ryze obsahová, jasná, a dokonce my jsme se na tom domluvali na zastupitelstvu. Že já to přednesu v poslanecké sněmovně a měl jsem podporu celého zastupitelstva, tak někteří poslanci mají pocit, že jde o obstrukce. To je o originální obstrukce, že člověk tam řeší konkrétní věci. To je neuvěřitelné. No a tady zcela výjimečně vám dám jednu citaci, nabídnu jednu citaci ze sociálních sítích od Matěja, Matěje Gregora, který napsal: Když byla Top 09 v opozici, tak byla v obstrukcích naprostý mistr. Prý tím bránila demokracii. Když je to 0,9 ve vládě a opozice dělá obstrukci, pozor, to my neděláme obstrukci, obstrukce je, že bych tam něco četl tři hodiny, jo, to pozor, to ještě nenastalo. Je to při ohrožení demokracie. To prostě se nedalo sem nedat, patří to do pořadu eh, dvojí metr. Ještě vlastně poslední věc, na tu bych zapomněl. V tomto týdnu se bude projednávat pandemický zákon, takže k tomu se já vrátím v příštím díle. V tomto týdnu bych se s vámi rád podělil o jednu pro mě celkem smutnou věc, a to je to, že tato vláda zatím odpískala ten Institut hromadných žalob. Bylo to, vyšlo to v médiích, že to není priorita pro tuto vládu. Tak já chci říct, že pro mě to priorita je. Prostě Institut hromadných žalob v České republice chybí, je to posílení pozice spotřebitele. Je to asi v 19 zemích Evropské unie v této chvíli. A mě udivuje, že tato vláda, která říká, že bude dělat pro spotřebitelská opatření, která jsou rozumná a institut hromadných žalob, když bude dobře nastaven, tak aby, jak bych řekl, nemagnetizoval, nemagnetizoval šikanozní žaloby, tak určitě je jedno z těch rozumných opatření. No a vláda řekla ne. Takže pokud to opravdu e, se tím vláda nebude zabývat, tak já jsem připraven to tam navrhnout jako poslaneckou iniciativu s celým naším klubem e, hnutí Ano. Takže určitě se k hromadným žalobám tady ještě vrátím. Druhá věc, která se týká ochrany spotřebitele, je, že ve sněmovně je načten můj pozměňovací návrh k zákonu o finančním arbitrovi, který má rozšířit oblasti, kterými se on zabývá, o neživotní pojištění, které on neřeší, a o penzijní produkty. Dneska je to tak, že když řešíte jakékoliv věci týkající se financí, problémy v bankomatu, účet, Pra, třeba životní pojištění, prostě všechno týkající se finančních produktů, tak se obracíte na finančního arbitra. Ale ne všechny ty věci, ne všechny ty produkty pod něj spadají a pro ty lidi je to matoucí. Takže logicky by tam měly být i ty věci, které člověk intuitivně vnímá, že by měl řešit finanční arbitr jako mimosoudní orgán. Takže znova, neživotní pojištění a penzijní produkty, Současná vláda na to dala neutrální stanovisko a docela to chválí, což já, což já oceňuju a jsem za to rád. Poslední věc z ránku ochrany spotřebitele: 28. ledna skončilo milostivé léto. Myslím si, že to mělo úspěch. Ta mediální penetrace byla neuvěřitelná na to, že to je jen vlastně jeden pozměňovací návrh. To milostivé léto se fakt jako chytlo. Byla to i osvěta u lidí týkající se toho, jaké mají exekuce, vůči komu, udělali si někteří pořádek v tom. V této chvíli já vím o tom, že třeba v dopravním podniku se zastavilo 5600 exekucí díky milostivému létu. A to je údaj k 10. lednu. Takže ono to bude mít nějakou setrvačnost, ta čísla budou někdy na konci února, možná v březnu. Tady v popisu videa najdete odkazy, na tři pořady v České televizi, kde se tomu milostivému létu věnujeme. Je tam i jeden takový emocionální příběh. Myslím si, že stojí za to se na to podívat. No a v politické hyperkorektnosti se tento týden fakt urodilo. Já mám pro z tři luxusní kousky a to jsem musel dvě věci ještě přehodit na příští týden, takže se máte na co těšit. První, Sněhurka a sedm trpaslíků už bude bez trpaslíků. Protože si nějaký malý herec stěžoval, takže už to bude Sněhurka a sedm blíže nespecifikovaných, neurčených osob. Skoro bych řekl, že to bude sedm magických stvoření, bytostí nebo já nevím co všechno. To je úplně šílený. Mně to dotýká ze dvou stran. Za prvé, vy víte, že já mluvím o politické hyperkoroknosti už roky a za druhý, sám nejsem moc vysoký. Eh, takže bych mohl nebo měl asi zřejmě tomuhle zatleskat. A já tomu netleskám, to přijde na hlavu postavený, jako tady se předělávají klasické pohádky. Jo. To, to, ne, nebudu to už dál ani komentovat, protože by to tady museli se vypípávat a tak dále. Druhá věc. Roman, roman 1984 od uh, George Orwella eh, považuje Univerzita v Anglii za nebezpečný, protože vlastně, nebo ona varuje před tímhle s tím románem s tím, že jsou tam urážlivé a znepokojivé věci, informace nebo obsah e, a že by, že by tím ty studenti mohli nějakým způsobem trpět. No tak to mi přijde pro tuto dobu naprosto absurdní, protože jestli někdy žijeme ten román 1984, no tak je to právě teď. Tak je to právě teď. To znamená, jakoby varovat před ním, to je úplný nonsens. Takže nejdřív se předělávají pohádky a teďka budeme varovat před knížkama, před klasickýma knížkama. Nevím, kde to, kde to skončí. Třetí věc, a on to asi logicky i navazuje, profesor Peterson, možná ho znáte, ten se hodně věnuje těm věcem. Je to renomovaný profesor, který, kterého znáte z Bestsellerů 12 pravidel pro život napsal, ne, napsal tuto knihu. Tak on končí, a jsme zase v té Kanadě, na Toronské univerzitě. A uvádí, že chytří a tvrdě pracující bílí studenti mužského pohlaví mají navzdory svým výsledkům a známkám jen malou šanci získat nabídku na pozici v akademickém výzkumu. Jinými slovy, jeho štvou všechny ty kvóty, pozitivní diskriminace, Různé ty diverzity a podobně. Jako, co k, tomu, co k tomu víc říct? Asi tady slova netřeba. Krásně se nám ten kruh uzavřel. Pohádky, knížky, profesoři na univerzitách. Politická hyperkorektnost. A jsme u dvojího metru. Pro tento týden jsem si vybral tu v médiích často prezentovanou šibenici, která se objevila na demonstraci na Malostranském náměstí. Vedle mě ji tady určitě neuvidíte, já tomu reklamu fakt dělat nebudu. Proč o tom mluvím v rámci dvojího metru? No protože mě ty šibenice vadily vždycky. Vždycky jsem se vůči vymezoval, ať už ve vládě bylo hnutí ano, anebo je teďka ve vládě někdo jiný. Prostě mě ty šibenice vadí furt. Nepatří to na náměstí, ať se tam řve, ať se píská, demonstruje, tleská. Ale šibenice opravdu na ulice nepatří. No a ten dvojí metr, proč? No, protože v této chvíli ta aktuální šibenice vyvolala velkou negativní reakci ze strany poslanců vládní koalice. To je v pořádku, já jsem to taky negativně komentoval. Ale já si nevzpomínám, že by stejně takhle razantně a negativně komentovali, když byly ty šibenice před tím, před rokem, před dvěma, před třemi a podobně. A Vzpomínám si dokonce na věci a na věty typu vždyť ten babiš nebo ten zemán vlastně rozdělují tu společnost. Kdo se je vítr sklízí bouři, jak se do lesa volá, tak se do lesa ozývá. Taková ta relativizace. Já neříkám, že to schvalovali, to prosím neříkám, ale, ale že by proti tomu tak bojovali jako teď, to teda rozhodně ne. Takže za mě já to vnímám jako dvojí metr. Neválcování opozice. Tak. To přece bylo hlavní, nebo jedno z hlavních hesel současné koalice, že se budou chovat jinak. Takže zase jedna aktuální statistika. Poměr koalice opozice je 108 k 92, což je stejný poměr, jako byl minulé, když tam přičtu i poslance KSČM, kteří tolerovali tu předchozí vládu. Zatímco minulé byl poměr ve vedení sněmovny 3 k 3, 3, k 3 tak v této chvíli je to 5 k 1 pětku To znamená, že o poměrném zastoupení nemůže být ani řeč. A říkám to tady na přetřes toho, že v tom minulém týdnu opětovně nebyl zvolen Karel Havlíček místo předsedou sněmovny. Tentokrát už nebyly žádné konkrétní výtky vůči němu, jako předtím u Radka Vondráčka, ale prostě nebyl zvolen. Byli jsme potrestáni za to asi, že tam aktivně teďka jako opozice vystupujeme. Poslední dvojí metr Vzpomínám si dost často, že se vyčítalo hnutí ano, v minulém velmi období, že nechodí do televize obhajovat některé nepopulární věci, že Andrej Babiš je v těch pořadech sám, bez oponenta a podobně. Teďka nebudu sbírat laciný body, že i současný premiér tam chodí sám. Prostě za mě premiér může být sám a prezentovat svoje názory ať už je to Andrej Babiš, Petr Fiala nebo dokoliv jiný, já jsem v tomhle konzistentní. A teďka narážím například na prázdnou židli v událostech komentářích 28. ledna v pátek, kdy se debatovalo o kompenzacích pro podnikatele. Nikdo z koaličních poslanců ani politiků tam prostě nenašel čas, aby obhájil, že teďka ty kompenzace pro podnikatele jsou žádné. Tak tolik dvojí metr. A na závěr zajímavé komentáře na sociálních sítích. Tentokrát to bude taková libůstka. Ivo Minařík mi napsal, pane poslanče, dokážete rozpoznat rozdíl mezi úmyslnou lží, omylem a lége artis informací, která se později ukáže jako překonaná? Nebo jste přesvědčen, že pravda je jen jedna, konstantní, v čase neměná, tedy něco jako boží slovo? No, byla to reakce na to, když v médiích vyšlo, že vláda premiéra Petra Fialy vyhlásí válku covidovým dezinformacím a hoaxům, různým fake news. A já jsem na to napsal, fajn, bude tam třeba spadat i měnící se názory na účinky a expirace vakcín, na to, že se před rokem říkalo něco jiného, co ty vakcíny umějí a nakonec se to teďka různě mění. A on mi napsal toto. Takže já jsem vlastně díky tomu získal zcela novou informaci, že už není kategorie jenom lež a pravda, ale že je kategorie lež, což zřejmě se týká těch, kteří jsou na té špatné straně, takže bych tak zmínil, jsem si tady napsal Lukáše Polerta, pana doktora Hnízdila, profesor Pirk, Beran, paní doktorka Peková a informace, která se později ukáže jako překonaná. To znamená pravda, která se později ukáže jako překonaná. Takže ne lež, ale pravda, co se jakoby vyvíjí. A tam bych zařadil pana doktora Kupka, pana prezidenta České lékařské komory, nebo pana profesora Flegra. Tak asi takhle to, to vnímám. No, to je za mě, to je za mě nepřijatelné. Tohle to je za mě nepřijatelné, protože tam je jasně vidět to dělítko, že někdo je ten správný, někdo je ten špatný. A protože tomu správnému já nemůžu říct, že lže, tak řeknu, že mluví o informaci, která se později ukáže, že, že se překonala. To už úplně, my už tady relativizujeme i pojem pravda a lež. Tím se dostávám na úplný závěr. Poprvé teďka v tomto čtvrtém dílu vás poprosím, požádám, jestli vám tato videa přijdou smysluplná, užitečná, abyste klikli na ten odběr a pamatujte si, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky hodně zdraví.